Čusík. Já z Mafia Game u další party tury na Mafiu jedničku. Dobře, dobře. A tato část se jmenuje Uprchlí. Takže můžeme jet. Můžeme jet. Samý tramvaj tedy. To je daleko přes tady celé to je město, nebo co to je. Přes tady New York. Downtown, už je velmi značku, paráda. Jedeme, jedeme. Kama jedu, slepá ulička. Tak se rozumím. Nebylo by lepší jet po silnici. Mě překvapil s takovou otázkou. Ulicovití radši se to neomezovat. U nás nechytnu. OK, to je stejný a nechci. Zastavte mi tady u schodu. Děkuji, tady jsou peníze. Jste volný? Potřeboval bych hodit jsem k nemocnici volný. Do New York. Pojď. Žádný problém. Pojďte, pane. Přes půlku Prahy, nebo takové New York. Ale času máme dost, takže to pohledně. Seká, vidíte to? To je hrozná. Narazili jsme do kočáru. To je škody, to je škody. Kočár z doby kamene. Měli bronzové. Co to je za doby? Pan František jde navštívit svoji ženu, kterou po dlouhodobé retardaci odvezli do, jak se tam říká, do fofru ho vezli. Ta už tam bude asi celý život, jak to tak vidím.
No tak si užijte, pane, jsme tady. Tady to je! Zastavte mi před chodem! No já to vím, ty hňupe. To mám na mapě. Díky, tady máte peníze. Thank you, bitch. To mám štěstí, že jste přijel. Potřebovala bych hodit na Central Island divadlu. Vemte to přes Giuliano Bridge, ať jsme tam rychle. To máte. Jak si přijel? To máte. Není problém. Potřeboval bych hodit do Malé Itálie na parkoviště k obchodnímu domu. Takže nastala malá změna, jasně, že já jsem tady ty dva lidi vynechal, nebo vemte to jednoho, přes Giuliano Bridge a pak tunel. To je zbytečné to tady jezdit po městě. Tak toto je vlastně ten poslední člověk, kde nás připadnou ti Morelovi. Morelovi lidé. Au, málem jsem si vyrazil zuby. No. Zubiska, že když nemáš. No, tak můžeme jít. Dobře, minimálně 15 minut toto video, tak to bych dával na YouTube 3 hodiny. Tak jedu. Ježiš. Jsem po Giulianově mostě. Vy snad nevíte, který to je? Jdu dobře. Držku svoji. Držku bez zubů. No, kdyby sejmul toho chlapa, tak jdu znovu. Nejzajímavější část z té party tour. Jdu rychle, snad mě nechytnu ti. Benga! Benga nechytnu. Takže vyberu, dobré. Tak to vybírají mafián. Pane. Pane, musel jsem něco dotázat. Bydlíte pod mostem. Mám se tady zastavit. Už se lehku. Dobré. Dobré, jdeme dál. Nechtěl jsem vás urazit. No, tak... Už tam nebudeme. To je o ničem. Ta předtím jako ještě šla, ale ta teď je hrozná. Tady se mi nezdí.
No. Jsme tam tu. Zastavte mi na parkoviště. Jsme tady. Co bych chtěl dovězdat v baráku, nebo co? To vám stačí? Šašek. Tady máte peníze, zbytek si nechte. Thanks, bitch. Tak. A teď si udělám malou pauzičku. Dal jsem si kafe a pak jsem na chvíli relaxoval v autě a čekal, jestli se neobjeví nějaký zákazník. Bylo to nedaleko od Salieriho baru. Teď to bude nejlepší. Nejlepší část z této partitury. Teď. Shit, bitch. Tak tě máme, Parchante. Pan Morello je pěkně nasraný. Poctivý občan by neměl pomáhat kriminálníkům, který nemá pan Morello rád. Parchanti si pamatovali číslo mého taxíku a dali si tu práci mě najít. Pane, vy kopete do vzduchu, tady Robert ti teď trochu spraví fasádu. A zdrhnu vám, hajzli. Zdrhnu vám. Konči to, už se s ním nepárej. Bylo mi jasný, že musím okamžitě zdrhat. Na to obrovský prase jsem prostě neměl šanci. Řekl jsem si, že dneska je možná ta pravá chvíle, kdyby mě mohl pan Salieri projevit svůj vděk. Salieriho bar byl kousek ode mě a jeho vidina byla rozhodně příjemnější než baseballová pálka na zádech. Tom má opět pravdu. To je chytrý, má opět pravdu. Červený kučer, to jsem ještě neviděl. Všeli jste to. Nemáš šanci, drožďáři. Za úkol z mě strafí. Ty rošťáci rozbili okno a když jsem si byla stěžená... Roberte, natratni mu prdě! A co všechno mám teda vzít? No, říkal, že už má konečně všechno. Kde to je? On je tady. Říkal přece vetři v průdu. Yes. Celý jeho bar. Běž a doraž ho. Běž a doraž ho. Zavřeno. Rozhodně jsem nebyl v dobrý situaci. Prachama na opravu taxíku jsem splatil tak akorát dluhy a ani můj šéf by nechtěl zaměstnávat někoho, koho nemá mafie v oblibě. Není to prostě dobrá vizitka. Když jsem viděl ty drahý kvádra Salieriho kluku, napadlo mě, že dělat pro něj nemusí být zase. Konec mafie. Rozhodně jsem neměl. Takže Morello mě chtěl zabít a dročkaření nebyla tak úplně nejlepší práce, takže vyhlídka na Salieriho prachy nebyla z nejhorších. A navíc, jak jsem si tenkrát říkal, lepší umřít mladej. Ale to nevadí, tak. Že to už je konec. Čau.